Toto video vám přináší App Gallery. App Gallery. si pro vás opět nachystali dvouměsíční event na výhodné slevové kupony a 5% cashback akci při nákupu v Blitz obchodě. Až do 31. října máte možnost ušetřit až 30% z ceny nákupu a k tomu získat 5% utracené částky zpět v podobě Huawei Points. Sešli Čech, jeden Huawei Point se rovná jedné koruně. Sešli Slovák, jeden Huawei Point se rovná jednomu euru. Veškeré info, novinky a akce, včetně technické podpory, naleznete v popisku, kde zároveň najdete i odkaz na tento celý event. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Je to po celkem dlouhý době, nemám teďka bohužel na YouTube tolik času, kolik bych se ho přál mít, ale na druhou stranu zase to bude stát za to, protože je tady, teda, kdo by to byl čekal, bitva s TVPčkem, můj replay s TVPčkem, Další replay s TvPčkem, ale tady ta bitva je speciální hnedka v několika věcech. Je to replay z Rankedu, což se nestává úplně často. Je to replay, který nikdo z vás neviděl, protože ta bitva byla zahraná offstream, což se taky moc často neděje. Byla to moje první bitva s tady tímhletím Diakamem z minulý tříměsíční sezón Rankedu. A zároveň to byla moje první bitva týhletý jednoměsíční off-season Rankedu. Uh moje první bitva, jako by kompletně kalibrační, od té doby jsem nezahrál žádnou bitvu v rankedech, nebo minimálně ne s TVPčkem, a protože tady tenhle ten screen vypadá v těch statech moc pěkně. Každopádně, teďka už k té bitvě. Je to v v na pouštní řece, nebo jak se tam já fakt nevím, já hraju tu hru desátý rok a nepamatuju si názvy map, to je fakt jako extrém. Každopádně, co je taky extrém, tak je tady tenhle, tenhle ten stroj v Rankedech. Uh, jak vidíte v enemy týmu, animáci mají dvě TVPčka a celkově TVP TVPčka, TVPčka, STBčka dominovaly uh, tý minulý tříměsíční season rankerů. Většina těch rusáků, Ukrajinců z demohu a to který fakt jako spamovali 100 rankedů denně, každý jeden den po dobu těch tří měsíců, bo možná ne úplně každý den, ale chápeme princip, spamovali strašně moc, tak měli tisíce a tisíce bitev s TVP Uh, já budu vysloveně aplikovat PlayStyle, který, uh, jak hrajou právě tady ti hráči, kteří dosahují těch šílených čísel v rankerech 8000 season nebo nějaký takový šílený číslo. Uh, a je to zároveň takový univerzální recept, jak vyhrávat v rankerech s TVPčkem, nebo nejenom s TVPčkem, celkově jako s metkama nebo s lightama. Uh, vy prostě chcete, a, a jo, může se to někomu nelíbit, a tady jsem za to dostal uh, trest RNG jenom 240 roll. ale musíte prostě kempit a držet HPčka. Uh, vy potřebujete ideálně si z nějaký bezpeční pozice sfarmit nějaký damage nebo kepnout bázi a jediný co potom potřebujete, třeba s tím TVPčkem, modelově to budu vysvětlovat na tom TVPčku, tak je čas přebíjet si zásobník a přeměstňovat se tak, abyste si pořád mohli dávat free damage a nedostávali damage zpátky. Uh, proto já tady fakt jako budu většinu bitvy prostě sedět, teďka teda hraju relativně naklouz na to PDBčko, uh, který bude teda strašný herec, ale uh, budu hrát velice, velice pasivně. Pokusím se, aby mi zbylo co nejvíc HPček do late gameu. Já totiž potom můžu využít svůj tým jako meat Shield, jako prostě HP, do kterých můžou enemáci střílet místo mě. A já mezi tím, co budou moji spojenci uh, umírat na enemáky, tak já ty enemáky budu farmit. A je to hrozně sobecký playstyle a já vím a souhlasím s tím a je to jeden z důvodů, proč nemám rád tankový rankedy. Nebo nelíbí se mi design, jak jsou ty rankedy udělaný. Ono těch, ono těch problémů s designem jako rankedů v Blitzu je víc. Já to pozoruju čím dál tím víc, jak hraju třeba nějaký jiný hry, jako třeba Wild Rift, nebo Age of Empires jsem hrával. Uh, to jsou hry, kde je relativně dobře udělaný uh, ranking systém, až na teda uh, MMR Wild Riftu, ale to je věc vedlejší. Ale vy k tomu, abyste klimbovali, tak prostě musíte hrát jenom na sebe. Což na druhou stranu, i v některých rankedech jiných her takhle funguje, že prostě reálně jste třeba jediný, který jste schopný uh, potahat. Uh, nebo takhle. Uh, v Blitzu to funguje tak, že vám stačí být jak by první na XP i v proherním týmu a jdete do plusu. To znamená, že pokud se ve většině bitev dostanete do late gameu s nějakýma HPčkama, s nějakýma killama a damagem ideálně, tak je hodně velká solidní šance, Uh, že prostě ty vaše týmejty předemidžujete, a překilujete a budete mít prostě víc expu a půjdete do plusu vy a ne právě ten nějaký uh, 52% 6500 hráč. Což by se nemělo podle mě jít, uh, myslím si, že ta, jako takhle vysokých ranků by se měli být schopni, nebo na takhle vysoké ranky by se měli být schopni dostat opravdu jako unikum a Super unikum hráči. A zároveň je to ale nadizajnovaný, tak, že pokud hacknete to, jak se ty tanky mají hrát, to znamená přesně, naučíte se tenhle ten pusy odporný playstyle, že sedíte někde na redline a čekáte celou bitvu na to, že se bude něco dít. Možná si mezi tím dáte nějaký damage, nějaký killy, jako já, jsme v půlce bitvy, v, v, skoro úplně přesně v půlce bitvy a mám 2 kily 5151 damage a pořád jsou ještě tři tanky na živu. Co jsem proto udělal? Nic, seděl jsem na redline a dával jsem si klipy mezi tím, co na mě nekoukali. Samozřejmě tady to se neděje úplně v každé bitvě, ale modelově uh, se dá tady ten scénář použít fakt v, v hrozném spoustu jako scénářů. V velkým, hrozně velkým množství scénářů, takhle. Na druhou stranu je to fakt jako cancer a mě to přijde jako nebaví. Mě to nebaví, uh, já jsem tady tu bitvu hrál vysloveně takhle strašně opatrně, protože jsem viděl, že to byla moje první kalibrace a tak nějak jsem třeba low key čekal, že by to mohla být pěkná hra. Ale jinak mě Jakožto to fakt hráče, který je agresivní, hraje vepředu, tady ten playstyle nebaví. Další důvod, proč mě moc nebaví TDčka, s kterýma se musí kempit Na druhou stranu mám rád TDčka, s kterýma se dá hrát agresivně. Je to přesně to, že mě tady ten playstyle vysloveně jako jako nenaplně úplně, takhle bych to nějak řekl. No ale tady tu bitvu jsem uh, tak hrál, hrál jsem tak, jak se ranky mají hrát a výsledek bude teda celkem zajímavý. Uh, ta bitva je tak jako pěkně, pěkně Udělaná, to vyšlo, že jsem si tady mohl 4 uh, minuty kecat o designu rankedu, Tady jsem dostal soustřed za 1000, uh, ale krásně jsem uh, skončil s povídáním se třema HP, a můžeme si trošku dokumentovat late game. V tuto chvíli já mám dvě báze, je to 2v2, uh, mám body, uh, pravděpodobně teda teďka přijím OC, protože enemy TVP, uh, to je úplně jasný. Já si teďka nejsem jistý, jestli pojedu kepnout Ačko, ale rozhodně by to v tuhle situaci bylo celkem moudrý. Jde o to, že 268 pokud by na mě nějakým způsobem jela, tak já se ho spotnu a můžu hrát kolem tady toho kamene v tom Ačku. A teď si nejsem jistý, kolik uh, kolik měla ta 268 HPček. Nevím, jestli jsem mohl schopný dát na klip. Každopádně vybral jsem si tady tu pozici, kdyby jel normálně podel redline. Schválně jsem tady... A tady to bylo hodně těsný, tady to bylo hodně těsný. Ale schválně jsem neschodil ty stromy, ať se neprozradím, protože samozřejmě stromy vidíte, když padají i na druhé straně mapy, pokud máte render. A vel velice opatrně jsem se dostal sem, tady to je krásně vidět, takže já teďka vím, že ten objekt je někde tady. A mám předmířený tady ten bush, mohl by tam píknout. Nemě TVP stále nekepuje, A to Cčko až teď, což nám dalo... Poměrně dost bodů. No a moje pozička se vyplatila, protože uh, TD vyjelo tady na na toho grilla a nečekal mě tady a já jsem si ho tady uh, zabil. TV je na ránu já taky. Problém je, že on teď vyjel a už nějakou dobu stojí na té duně a má sem předmířeno. Já když vědu, budu mít rozmířeno. Tady tu kovbojku nemám moc šancí vyhrát a já i přesto, já jsem prostě greedy prase, já jsem prostě strašný, já jsem takovýhle ve všech hrách, já radši trounu celou hru kvůli přesně takovýhlemu scénáři místo toho, abych třeba nechal toho grilla zabít to TVPčko. Takže já jsem se třeba HPčkama píknul před domířený TVPčko a netrefil jsem ho, on mě taky ne, takže RNG bere, RNG dává, tady oběma vlastně dalo i vzalo zároveň, Protože mohl být mrtvej on a mohl mě trefit, ale netrefili jsme se ani jeden, no a já v tuhleto tu chvíli nabijím. Ale tím, že mám zoufalství už aktivované, uh, tím, že mám málo HP, tak můj reload byl celkem krátkej, teď si nepamatuju úplně kolik, ale můžete si vrátit to video. A podívat se uh, při poslední rání toho minulého klipu na reload celého klipu, protože to bylo třeba po 20 vteřin možná. No a v tuhleto tu chvíli je to TV po Keplo C, a já jsem si říkal, no tak jako, buď tady zůstane a počká na mě a bude, pokusí se mě prostě zabít dřív než já jeho, když ho vyjedu já. a nebo to prostě uhraje na to, že přežije, anebo mě, mě vyjede on. No, uh, stal se, se ten poslední scénář. A, no, uh, ta, takhle, jako, nevěl mě, vyjel toho, uh, vyjel toho grilla. A, uh, v tuhle tu chvíli, uh, já se s ním budu malinko tady, uh, škádlit. Já jsem vlastně měl pravdu, akorát jsem netrefil ten timing. On na mě dřív nebo později najede. To jsem teda už spojnul. A najede na mě právě teďka. On si totiž myslel, že na mě stihne najet teďka, když budu s, uh, za tím barákem. No a v tuhle chvíli. A jenom bych rád podotkl, že hraju na iPadu. Jo? Tady ta rána. Uh, ten aim. Drive by jakoby trošičku podrželo RNG, trošičku hodně, tu poslední ránu jsem nemusel trefit, ale uh, já jsem to pauzl v blbou chvíli, ale já jsem jako flickshotnul fakt perfektně na to TVPčko a instantně jsem ho zabil to. Uh, vy co hrajete natačit, tak, tak uh, budete rozumět tady těmhle těm jako flickshot ranám, který vám výjdou ani nevíte jak. Tak strašně rychle, že v podstatě jste ani jako nestíhli zaznamenat. No bylo to MK 7300 damage, uh, 1200 uh, assist, to znamená nějakých 8500 combined, Mk válečník high calibre, Redley Walters, což je velice jumi uh, čtvrt míče do plusu, a uh, hrál jsme jenom já a Grill to všechno. To je absolutně všechno. A je pravda, že tady to je hodně, hodně low elo, protože jsem ještě v kalibraci, takže mi to házelo loupáky, ale tohle přesně ten problém. V momentě, kdy vy prohrajete, nebo takhle, je pravda, že náš tým vyhrál, beru zpět, náš tým vyhrál, šli do plusu, je pravda, že na takhle nízkém ELU to v podstatě nic neznamená, uh, za takovouhle hru, na takovýhle takový ELU 2700 byste šli třeba 60, 70 do plusu, ale uh, tohle to jenom trošičku poukazuje na uh, tu úroveň rankedů tady, co máme v blesku. Takže tak, uh, doufám, že se vám líbila videjko, uh, Líbila videjko, doufám, že se vám líbila bitva a líbilo videjko a kdybyste měli třeba nějaký komentář k tomu, co jsem tady říkal na ty rankedy, případně jak byste třeba chtěli, aby to fungovalo, nějaký třeba trošičku kreativní nápad, kdo ví, jestli třeba VGčko se mě po Gamescomu nebude zase někdy vyptávat na nějaký feedback, takže můžeme klidně rozjet v komentářích nějakou konverzaci o tom jak by měl rankedy ideálně fungovat. Uh, tak jo, to je všechno z tohoto videjka, díkuji, že jste koukali, určitě čekněte AppGallery uh, akci, naslavují kupony a cashback v popisu, no a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Touchgear.cz, přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení.